Takže čest a vítám vás u dalšího pokračování ze série Brigádníci socialistické práce. Je tady i soudruh Jarin. Čest. Taky vítáme vás opět z našeho kominového místa. Příště už to snad bude na těch jevách. Dneska samozřejmě vidíte počasí úplně napřed, takže práce moc není. Ale my se vrhneme rovnou do přeprav. Máme tu dvě přepravy. Jedna je z nádraží do družstva a potom přejdeme k mlýnu a zpátky do města. Pokud přestane pršet, tak bychom mohli udělat ještě nějaké hnojení. Takže tohle je náplň dnešní práce. Každopádně já jdu tady do našeho autíčka a vyjedeme rovno na nádraží. Protože není proč se zdržovat. Jarda vezme opět traktor a ať to odvezeme najednou, ať to tam v tom nemáme bordel. Takže jedem. Jsem jinak rád, že se vám to líbí. Sice jsme říkali, že by mohl být nějaký stream, ale jelikož není důvod, tak si dáme stream z něčeho ničího. Tady vlastně není provoz, takže můžeme valit rovnou směr nádraží. Tady pak budeme vykládat, tam je někde obchod, nevím ještě přesně kde. Tam bychom měli výjist tu druhou položku. Tady je obchod, takže zadu se bude vykládat ta druhá část. Nyní ale pojedeme směr družstvo, vlastně to družstvo, které bychom teoreticky měli časem koupit. Uvidíme, jak to dopadne, jak se bude dařit. Kdo tady vůbec vidět blinkry ve vnitřku? Asi ne, co? Má to blinkry. A ve vnitřku to má ukazatel. Jo, má to ukazatel blinkru. Ale proč mi to ukazuje, že blikám? Tak tady. Tohle je co, ty jo? Jsou dálkový světla, aha. To byla chyba. Ale jsme tu, čumím na palubovku a nedívám se, kam jedu. Tady by to mělo z nádraží, což by mělo být asi... Vidím tady nějaký... A Jardo, tak to jsou dvě palety, tak bys teoreticky ani tady nemusel jezdit. A mohl by se přesunout asi za mnou do auta. Dělat navigátora. Já si myslím, že ty budou za 4. Takže to rozložíme. Fajn, jestli to povede chytnout na poprvé. Jo, tady to je. Jo, po jedné dneska, žádný po dvou. Asi ty mise jsou dělány tak různorodě, říká minule. Minule jsme, sakra, jak se to otáčelo? Jo, takhle. Minule to byly 4 palety, teď jsou to jenom 2. No, kdyby nepršel, tak už se Jarda mohl vrhnout na to hnojení, ale bohužel, no. Musím počkat ještě chvilku. Je, tak to jsem posral, to jsem myslel, že suníš. Ježišmarja, orientace je nulová. Ještě, že to rameno je dost dlouhé na to, abych to udělal z jednoho místa. Připojíme, stáhneme. Ty vole, pták tam leze pozdě. A tak zajímavě. Tak, dobrý. Xko. Kurtny tu nejsou, takže... Palety nám budou lítat po korbě, jak splašený. Ale já jsem zapomněl vlastně zrychlit čas. Když jsme u toho. A dáváme to na 15.
Takhle. Ne, na 13 jsme to dávali, tak. A já to vezmu... Mám to brát po polu, nebo to vezmu po hlavní vrchem? Znetáme to na polňačku, ale asi to vezmu po hlavní. Kam jdu? Do obchodu? Ne. Když tady zadem to bude rychlejší. Ale prší to po té polňačce by bylo na prd. To asi vezmu teda po té hlavní. Zadem, stejnak, teď je to tak jedno. Nebo ty by se z Jardo mohl zajet podívat k mlýnu, kolik tam toho je potřeba odvíst. Že bys tam teda rovnou najel tím traktorem, jestli tam těch pale bude víc. Když tam ještě dneska dojedu, tak jo. Jak to? Už mám lagy, jak svině. A tak to nevím, jak je to možný. Tady vidím vlečku. Ten jedu. Jsem skončil na svodidlech, tak jsem resetoval traktor a on zase byl desík až dvě. A tak jako já nemám nic zaplýho, co by mělo způsobovat lagy. Nebo nemám vesmě zaplý nic. Internet by měl taky šlapat. Ale tady k nám to do toho kopce moc nešlapé, vidím. Tak. Přemýšlím, jestli to za nějakou tou zkratkou, ale tady to asi nebude mít význam. Minule to Jarin Stenák projel rychleji po hlavní. Ano, ale já vlastně potřebuju se dostat do družstva. Po asfaltce. A jak jsem na minule jel? Tady vede asfaltka vlastně, jo, takže my to vezmeme tady kolem benzinky tankovat. No, to vypadá, že ten gazik žere teda i trávu kolem cesty, ne, my jsme ho vlastně koupili rozbitýho, ale že by byl i bez paliva, to mi nějak nesedí. Wow, to je raid. Já zrovna teda dotankuju. Jinak 32,5 tisíc euro, to není špatný, s tím musí dá něco myslet. Doufám, že jedu správně. No kdy už by měla sakra přestat pršet, si myslím. Takže natankujem. Naši bezednou nádrž. Ani se si nevšiml minule, kolik tam bylo paliva. No pojď. A tak to nebylo zas tak hrozný. Nějakých 6000, no 4800 na přepočet při kurzu, jaký máme nastaven, a je to vlevo, tady vidím. Brána otevřená, paráda, asi jsme to nechali minule otevřený. Počkat, a kam? Kam? Tady je trigger. OK. OK. Tak je tam připravení mise z... Jo, potravin do mlýna. Bacha, tak to jsem řekl blbě. Já jsem myslel, že z mlýna do potravin. Tak ty potraviny jsou, Jardo... V tom městě... Když vedeš z družstva doprava, tak doleva je cesta a tam by měl být nějaký kop nebo něco takového. Je to označený na té mapě, ne? Mělo by být, no. Tak to já bych jel úplně jinak a jinam, teda tím pádem nakládat.
první paletu máme, ta druhá ta bude horší, no, protože ta se mi dostala moc blízko ke korbě a mám pocit, že se mi budu muset zhoupnout. A dobrý, tak jsem si poradil. Je tady pět hromádek palet. Tak tam rovno počkej, já už to budu mít složený. A budu to muset dát a tím pádem na traktor. Tak. Mě by zajímalo, jestli to viděli i zevnitřku. Takhle dá kulovi. Ale jo, jde to vidět i zevnitřku, ovládání. Šup, X-ko, mise dokončená. Zbal packy a můžeme vyrazit. Zavnem podle zrcátek. Proč ne, když to jde? Aha, tam je zabradlí. Tak to uděláme následovně, tak to vytočím rovnou tady. Nedrcnu do palet a do zdi. Tak to jsem blbě naplánoval, tak to musíme zpátky do města. A já jsem celou dobu žil v tom, že fakt jenom přijdu do mlýna a povezem to logicky, že jo. Z mlýna povezu třeba mouku nebo něco, pečivo. Kdyby to byla pekárna do obchodu a ne z obchodu do... Ale že bych tam převážil nějaký prázdný palety nebo... No, to jsou prázdný palety. To jsou prázdný palety? Fakt? To jsou palety s paletama. Jo, takhle, takže zásobování. No, takže to tak má tady promyšlený autor. No, nepůjdu na most. Jo, až tak? Jo. A vytočím to. To je lepší jak tím. Tak tady naše slepá cesta, kde jsme to minule brodili kolem rybníka, kde jsme se koupali. Ty, ale nevypadá to počasí na to, že bych chtělo přestat. Zatím je to takové všelijaké čudné. No, dostává záhul. Když tam budeme muset pak ještě trošičku zrychlit, aby přestalo, protože vidíte, že by mělo přestat, že už tam je jenom mráček. Ale nevím kdy. Mám pocit, že jsem se díval něco mezi 10. a 12. No a 10 už bylo. Takže by to na tu jednu přepravu mělo vydržet a pak se frknout ještě na jedno hnojení. A ani nevím, jaký pole, to se pak bude muset podívat. Ale mělo by to být něco většího, protože to je za 13 000, což už je celkem velké pole. Tak, tady kolem křížka, já si myslím, že to není jednosměrné. A já jsem blbě, že jo? No richtig. No richtig, ty jo. Takže tady nedrcnu do ničeho. A stavíme na stopce a jdem. To je 40. Tak tunaj po kostkách. Ptali jste se mě, jak jestli ta mapa je veřejná. Ježimaria. No, tak to budu muset najít teďka nějak vedle mě. Původně vím, že vždycky se něco přispívalo autorovi, ale je to na LS novinkách všude, takže já si myslím, že snad už by problém být neměli, když chápu, že to někdo asi vynesl. Nevím, jestli tam dal Čemelda sám. Ale jak jsem říkal hned na začátku, kdyby bylo nějaký problém, ať se klidně ozve, ale nikdo se neozval, tak počítám s tím, že asi snad to nějaký pruser není. Ty jsi se dal otočit? Jo. Já budu muset prvně naložit tebe, protože jak je to vysoký, tak by mi to asi zavazelo na korbě. No, tyjo, dobrý.
Doufám, že to bude přikurtovat, protože mi to na tu korbu nejde. Jo, ale jenom tu spodní paletu. Ach, to už jedno. Hlavně, že to přikurtuješ. Já si myslím, že tam fouknu dvě. Ty už to překurtnoval? Už to pust. Nevadí ti to, že to trošičku levituje? Já si myslím, že to ještě furt drží, jak to bylo za tým. Ne. Tak já to... Jo, tyjo, ale to rozsekal vačku. Ještě vydrž, stůj, couvni. Nebuď hra, ještě couvní kousíček. Uděláme si nahleďáček. A no, dobrý, můžeš jet. Ty jsi nedočkavý, ty už, abys tam byl, že? V tom líně. Jo. To kdybych věděl, tak jsme to mohli... vzad na jednou, nějak. Obě dvě zakázky, ale tak to už se nedá nic dělat. Příště musím si pořádně pročíst, co kam jde. Tak. Ještě dvě palety a máme naložíno. Je dobrý aspoň u těch misí, že to není tak, že byste dojeli na trigre někde, vyložili to klasicky už jenom, že to musíte i složit. To mi přijde lepší. Já. A to je. Určitě to je někde i klávesový zkratky, ale to bych teďka asi neskoušel, naštěstí to jde všechno dělat na myši. Palety se mi tam lehce hádají na té korbě, ale to nevadí. Vidíte, tam stačilo dvě palety a bylo hotovo, tady už máme pět. Taky ta zakázka je, myslím, drahší. Každopádně toto je naše vozidlo, to není půjčené od družstva. To je první naše investice. A už se nám to několikanásobně vrátilo. A, stůj, ty brď, to jsem malem posral. Tak, složit. Paciny. No, kurtovat to nejde. Doufám, že to tady projedu nějak. Když jsem viděl, že Jarim odjel, tak asi taky. Jo, projedeš v pohodě. No, tak jako v pohodě, nezapomeň, že mám trošičku větší auto, ne? Ty vole, úzký trakturek. Tady lampa zrovna, popelnice z druhé strany. Je tak na fous, je na fous. No. Ty už seš teda počítám pomalu ve mlíně, že? Nebo už bys tam měl bejt? Už ho skoro vidím. No já doufám, že se nestratím, protože já tam vždycky odbočím dolů na takový odpočívadlo, nebo bych řekl, že to je místo na skládku dřeva, případně se tam dá postavit nějaká budova výrobní. Třeba řeknu, můžete tam těžit dřevo a zároveň tam vyrábět kartony a takový ty věci, jak se dá ustáhnout mody, noviny, je to tam v rožku, to si pak můžeme ukázat. Od co zhruba go. A jestli se teda vyšplhám nahoru, budu rád. Já už jsem taky řítím, to je jedno. No já myslím, že v pohodě pak stíháme ještě to hnojení. Bude
půl dvanáctý, už mělo dávno přestat pršet a furt, jo, už to ukazuje, že by nemělo dál pršet, takže brzy začne svítit i dokonce sluníčko. Deštivé práce jsme si v jiných seriích moc neužili, většinou bylo až všude sucho a pěkně, tak se aspoň tady užijem trochu deště. Jo, tady dole je plac, potom vidíte ho, kde se dá stavět. A je tam dost velký plac, je tam louka k tomu, která nevím, jestli se dá koupit jako louka. Nebo jestli pozemek, na to se musím podívat. Tady dole se dá všude stavět, podle mě. A hlavně se nevykokotit. To vlastně sundá to samo. No to se nesundá samo, to musím sundat z tebe. Takže musíš najít vedle mě. Jo. A který trigger je na vykládání? Je víc? No máš tady nakládací trigger. A vyklad... Ty vole, se ztratil paletu. No, si... nechám vlečku a jdu se podívat, kde je. Jarine, nechceš si stoupnout někde ty vole bokem, kousek dále, já tam nedám tu packu. Lá. Ty jo, nevadí, nevadí. No nic, tak já pak se budu se ještě vrátit pro paletu jednou někam. Jardou půjde najít. My se můžeme podívat i na tu mapu. Jo, my jsme tu. A tady ta plocha je jako označená jako pila. S tím pozemkem, tady pole asi 5, takže tady se dá pěkně něco postavit. Já zkusím to složit sem. A buď mi to napíše už, že mám něco hotovo, nebo nemám. Z té mise. Tak schválně, mise, brigády, zakázka a tak počkat, mám 20%. Takže jo, je to tenhle trigger. Problém je s tou paletou, no, tak pro tu asi zajedem zvlášť a tím vás nebudem otravovat už a jenom pak vybereme zakázky dokončeny. Tak, paráda. Stáhnout. Ty Jarine, já ti kopnu do gulí, va. Proč? Spíš tě to aspoň odkurtnu, ti to zvedám aj s vlečkou. A teďka lezu do tvého traktora furt. Ne. Já musím napřed vylézt z toho, odkurtovat to. Jaj, takový komplikace. Tak, dobré, už to funguje. Víš, co bys nezvládl. Jo, tak ještě to umím. Aspoň jsem tam byl se všema paletama. Bez připomínek. Bez připomínek, sodruhu. Já jsem taky chtěl dojet se všema paletama. Já za to nemůžu. Tak, doufám, že to je v tom triggeru. Že jak jsem to kdysi testoval, tak mám pocit, že to musí být přesně v tom ohraničení, že ne. I když vám kousek palety trčí, tak to nevzalo. Můžou být na sobě. Jo, to myslím, že můžou, ale jinak nesmíjou být mimo. Ty vole, doufám, že nebude u obchodu, ty vole, mě hrábne. Já jsem se skoro u družstva a ještě se mu nepotkal. Ty vole.
No nic, za toto složím, uděláme malý střih, já zajdu najít někde tu paletu a jak ho budu mít naloženou, tak se zase uvidíme. Tak, paleta se našla, záhadným způsobem se dostala až pod most. Takže já to rychle naložím. Z vrchu to nešlo, zkoušel jsem to, bohužel. Musím dát opačně ten jeřáb. No. Ty vole, já jsem zas daleko. Prdíme to. Aj s packama. Tak, hodíme to na korbu a jedem. Jedeme to ještě odevzdat. Teďka akorát na part, že ona je takhle natočená. Bude se mi na blbě dávat do toho triggeru. To bude ta mojina, do které jsem drbnul lehce při tom skládání jeřábu. To bude bez takona. Nic, jedu to odvíst a u složení se uvidíme. Tak ještě mi to po cestě jednou spadlo, paráda, takže jsem to musel znova nakládat. Jaká poslušná ta paleta. No a teďka je problém, ona jak je ze šikma, nevím, jestli se mi to povede. My si dokončit jenom, že to položím takhle na to. To bylo v tom triggeru. Ne, to neuznalo, že? Nic mi tady nevyskočilo. 80%, no tak ty vole. Problém se jmenuje, že... Že už mi to teďka bere všechny palety. I s triggerem. Nevím, kdyby zkusil s... No, dívej. Paráda. Jenomže mi to chytne i ty spodní, víš, bohužel. Tak nakonec to nějak povedlo, tady zvedáme Jarina. Byl to boj, ale co už. Ty palety jsou tak vysoký, že nevím proč, ale nešlo mi to protáhnout kolem nich. Rozdrbal jsem zbytek palet. Tak to musím někde dostat nějak tady do předku. Doufám, že to uzná. Jo. Jo. Výborně. Takže my máme hotovo a můžeme se vrátit zpátky do družstva, kde bychom se teda, jelikož nám přestalo pršet, vrhli ještě na to hnojení. Packy jsou zpátky. Jedeš se mnou, sedaj se druhu. Běžím. Kde seš? A než jsem zase zjistil, čím se do toho leze. Jo, takhle. Tak až na potřetí. Jak to, že nemáš šipicu? Jak to, že nemáš šipicu? A brýle? Protože socialisti nenosili šutovky s nápisem Tatra. Aha, to je logické vysvětlení. No, tak já si rozkuji. Dobrá, dobrá. No, my aspoň zajedeme zpátky do družstva, zaparkujeme. Gazika, to není gaz, to je... No vy jste jednou psali, zapomněl jsem to opět. Takže, moje hlava děravá stará. Máme 3 hodiny, no, to nás drželo jako blázen, ta jedna přeprava teďka. Na konci vybereme odměny, přičteme opět 500.
za to hnojení a budeme mít vyděláno. A myslím si, že ne málo za dnešek. Ty přepravy, říkám, ty vydělávají celkem dost peněz. Takže to je na pohodičku. Pojď. Jarin bude asi chviličku ještě sedět v autě, uvidíme, jak to stihne se vrátit. Jinak ta mapa je taková pěkně členitá, nic rovného. Žádná placka, taky mapy mám rád. Tady ty vezmeme přes váhu. Tak už jsme tam, předsedu. Já nejsem předseda, já jsem zaměstnanec jako ty. A jedno z tebe bude předseda. No. Všecko kupíme. To pak bude série předseda a jeho pohůnek. Tak, píchnu to tady. Pod střechu. Můžeme jít na hnojení. Myslím, že v tom ještě jsou, že? Nějaký přípravky. Jo, v rozmetadlech. Já jsem neměl, já jsem si musel doplnit, já jsem byl 3 nebo... Jo, ty jsi to vlastně nám vyfouknul, nebo říkáš, že to chtěl vyprázdnit. Já bych měl mě celkem dost, si myslím, takže ty si doplň. Ty už máš plný, takže já si vezmu druhý rozmetadlo. A kolika KT pole, Jardo? 23. Tam nad tím, jak jsme poprvé, jsme na tím dělali. Orali, myslíš úplně poprvé, nebo? Ne, seli jsme tam, já ani nevím. Tož orbu jsme dělali na vrchu a pak jsme... Já jedu za tebou, jeď. Ty vole, mi to zase jde otevřít. To je rukama jenom. No. A jim napověda se mi ukáže vždycky, až ti to otevří. Ha, já ti točím musím odemknout, abys ti to mohl otevřít. Říkám, s tebe jednou bude předseda. Minimálně no, předseda. Já budu předseda a starosta obce, najednou. No, ale do toho kopca mi sakra to nejede dvakrát. Jinak tady by se dalo udělat vyloženě série dopraváci. Přepraváci koupit dvě auta, jenom mydlit jednu přepravu za druhou. To by bylo peněz jako šlupek. Protože když si to dobře naplánujete, fakt za 2-3 zakázky každý den, tak máte 50, 40, 50 tisíc za rok, 500 000. Co chceš dělat? Je to rychlý. Vidím 21, 28, 24, 23 nevidím. Vedle 22. Nalevo 22. Nalevo 22. A co chceš kupovat? 22 nevidím. Hej, ale proč jenom tak blbě? Můžeš mi to vysvětlit? A kam chceš jet? Jo, vlastně jsme jeli pod mostem. Já jsem teďka úplně jeden po hlavní. Dobrý. Počkej, doufám, že to není to velký pole do toho hebla tady za cestou. Ne. Nevím proč, když jsem to hrál, tak jsem tam měl problémy i s Casem, s New Hollandem, s kombajnem. A je to pole číslo, to bylo na tež 6, tam jsem měl problémy jako blázen. Tak já vypnu mapu, jedu za Jarinem stejně. To je zajímavý, já 6 sbíl. Ale tu 23 na já už jim, to je, akorát říkám, že 6 tu jsem dělal, ale na té minimapce se to nezobrazovalo až tak vysoko ještě. A ještě mi tady bude buzerovat zaměstnanec, stejně jak já. Ti podopichám gumy, aby se pak nenudil v noci. Jak to budeš lepit, jo? No ne, ty, aby se nenudil, aby si opravil traktor. Počkám, až usneš a přihodím kola z tvojeho. Nepůjdu spát radši, budu mít noční orbu si udělám.
Takže my bychom měli být ale za chvilku tady, že? Za to, rovinko. Že tu 23 jsme orali. Jo, tak říkám něco tady, a tady na ten 22 něco dělali, jo, to je ta orava. Je to teda ono tady vlevo? Jo. Okej, no, tak. Říkám, že to pole. Tak. Trošku zadlíp. Více z dálky, ať tak to vidím. No. Pak bude pěkné nasklizení tohle pole. 23 to bychom mohli udělat komplet, když bude dvakrát pohnojená, tak by tady mohl být pak i dobrý výnos. Z čehož dostaneme procenta za sklizeň ještě navíc. Předseda bude tak štědrý, že nejenom, že nám zaplatí práci, ale odmění nás, ať si prodáme zbytky. A nebo nám koupí pionýry. Nebo nám koupí pionýry. Ale to bychom museli čekat až do podzimu skoro. A nebo pionýry. Pionýrky? No. Že by vyměnit pionýra za pionýrku? Je tyho pionýra za ne, je to pionýr. To je pravda. To je pravda. Takový charakter, že by to byl. No, tak tohle chviličku potrvá. Takže bychom si to mohli pak dát timelapsíkem. Ať už ten díl zase pak není 14 dní dlouhej. Sice pravda jest, Jarin, když to foukne tím širokým rozmetadlem teďka, dokud nemáme to druhý malý předseda ještě nepořídil. Tak to jde poměrně rychle, uvidíme, jak dojedeme kolečko, jestli má cenu z toho dělat timelapse nebo udělat malinko další díl. Ty jsi za mnou? Ne. Jo, ty to mastíš rovnou jako nahoru dolů, jo? Ne, hnedka důle. Já takhle. A mi se zdalo, že slyším traktor za sebou a... a to asi tak učí ten můj, tak divně. Samej plevel. Divný, že nikdo nechtěl vápnit. Doprčít, jsem se zase rozkýval, jak jeli to. Nikdo nechtěl vápnit, nikdo zatím nechce odplevelovat nic. No ale brzo si myslím, že by mohly být nějaké brigádičky na nějakou louku nebo na nějaké sečení trávy první. Uvidíme, uvidíme. Posekat, posušit, zabalit. Proč ne? No a Jarin už má půlku hotovou. Že? Bez tak. Jo. Tak to ani nemá cenu řešit timelapse. To tady ani nemusel jezdit. Ale tak jako... víš co? To by došlo hnojivo a pak bys musel zbytečně jet a... jako dalo se to vyřešit tím, že bych vzal na gazika, nebo co to tam máme, hnojivo a to jenom tě tady doplnil, že? A díval se, jak se správně pracuje. Já se což tady podívám na začátku. Jsi mě vynechal, mám pocit. To máme parádně, ať si to 5 kilo zasloužíme. Ty jsi kde? Nevidím tě. A už jdeš dolů nebo ne? Teď se budu otáčet. Tak já to vezmu tady druhou stranou, já to vezmu kolem kraja a pojedu zpátky nahoru. Když teoreticky ten pozemek jako můžeme a nemusíme kupovat, ale tak uvidíme, uvidíme. Já zase nedíval, kolik to stojí.
To jenom tak by se nám hodilo teoreticky, jenom kdyby náhodou po nějakých těch sklizních, že máme kde uskladit nějakou tu plodinu, než má lepší prodejní cenu. Jinak ten pozemek kvůli zvířatům nepotřebujeme. Případně tam nadělat nějaký siláže, že by se dali udělat pronajmout si pole, udělat nějakou siláž, to by taky tak pak šlo. No, hold má je nejlepší rozstřík, no, co naděláme. No, už se nám blíží večer. Sluníčko pomalinku začne zapadat, takže akorát na jeden den jsme zvolili práce. No a myslíš si, že brzo nám začnou žně? No se to nezdá, už začne příští měsíc, už je léto první. Takže teďka tady nevím, co moc bude, jestli bude nějaký to odplevelení, doufejme. Jinak teďka už se ti by mě nemělo, určitě bude hnojení, ale tak jako furt hnoj dokola. To je takový naprd. Ale dala by se udělat zase nějaká třeba připravení mise plus. Nějaká plevel, když bude, nebo ideálně nějaká i to sečení louky, to by se mi taky líbilo. Jarda, už ten už bych chtěl brambory zase dělat, mi říkal. Jo. A ty se těší, ty jo. Dřevo. Ano. Na dřevo jsem dřevo. Jo. Vypnem, vytočím se. Já myslím, že ještě vyjedu nahoru, dolů a už to bude hotový. S Jarinovým t... Má cenu, abych vůbec jezdil nahoru? Jak to máš s rozptýlem? Ale asi ještě jo. Hele, jistota, jistota, aby ti to vyšlo na tu šířku, tak to tady vezmu a... Už já nepojedu, ne? Dolů. No ty to si jdeš už jenom dolů. Tady je to ještě dost široký, takže ty tady ještě musíš dojet. Ale já to vezmu ještě jedno jako teďka. A ty, když tak foukni echo, jestli ti to mine na celou šířku všude nebo ne. Jak se mine? To vyjde do konce pole. Jo, tak to když tak dodělám, to už je jedno. No, tak tady ještě to určitě nějaký drbky budu muset dodělat. Zas ti to nevyšlo to hnojivo? No, minule to vyšlo, bylo mi 9 nebo kolik, teďka mám 40. No tak to spíš by se ti vyplatilo jet od půlky někde, protože tam je to ještě dost široký. Třeba tomu jenom lehce pomoct. Jenom 17, 15, 14, 13. Aha, no tak to se už nemusím ani bavit. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ne, takový kousíček. No. Já schválně. Tak ono je fakt, že tady to má i větší kapacitu, ale taky ten menší pracovní záběr, takže to pak je jasný. A to už jenom. Takže na konci ještě něco potřeba dodělat? No, takový metr dva. No, tak když tam počkáš někde, abych to pak našel, tak já tady ještě projedu možná jednou nahoru, nebo dvakrát jednou dolů, ale už jenom tady prostředek spíš. Tak, to by bylo. A tady to vidím. No. Už to téměř bude. Teplevelo je tady poměrně dost na to, že to je sezónní, jako seasons.
Tak te plevele tady bych řekl, tyjo, na season poměrně dost, tady by to jako stálo za to. Te plevele zbavit. Při nejhorším jsme to starostovi, předsedovi navrhli, kdyby to nebylo vyloženě v misích, nebo to, že bychom tu práci nějakým způsobem podstrčili. A tady tohle pole by se mohli zbavit plevele. Třeba ho přesvědčíme. Tak já si jdu teda dolů k Jarinovi. Doděláme to, každopádně tohle bude pro dnešek vše. Je to trošičku delší, ale není to o tolik delší. A vy jste to nezvládli, do toho zvládl teda dokonce. Každopádně díky, že se vám to nějakým způsobem líbí. Klidně, když byste chtěli nějaký návrh, dejte podněty, co bychom tu mohli ještě dělat nebo nedělat, jak dělat. No a od toho hoďte tam Jarinovi maliček, on bude rád. Ano, vidím, vidím, takže to tady dodělám. Jak je možné, že stojíš vedle pole a traktor ti odjel? Můžeš mi to vysvětlit? Co? Jarin se nám zase rozdo... Ty jsi jak ten Láčkovec, nebo co to je, ne? Nebo jak se to jmenuje, ti co se dělijou. Jo, co se rozmnožují dělením. Ano, to seš ty. Já v traktoru nesedím, já ho ovládám svou místu. Aha, takže dáme pozbírat přepravku, přepravu a hnojení. Přište mi 5 kilo, podíváme se, kolik máme. Máme přičtený 500. No a dohromady už máme 75 tisíc. Takže 35 tisíc dneska vydělanýho. Takže to akorát zaparkujeme. Kolik máme? 6:30, ideál. Takže jo, takže já se loučím. A u dalšího pokračování se těším, ahoj. Dar. Čest. Čest.